Vše je spuštěno, čaute, věřím, že se máte skvěle a mám k tomu ještě trošku pomoc. Právě jste u první lekce nebo první obnovených tréninků v kategorii 14+, a řekněme i pro ty, kteří si chtějí více zamakat ze 10 až 13, možná i úplně nějaký 6 až 9, úplně nějaký nadšený kit. A já vám tady řeknu, co půjde. Mám tady k tomu takový flipchart a vlastně vidíte i připravený trénink, který nás čeká. A nejdřív teda proč a jak. Takže rozhodli jsme se obnovit aspoň nějaké verzi pravidelné tréninky. Můžete s náma virtuálně trénovat dvakrát týdně, a to v pondělí a ve čtvrtek v 15.00, kdy ve facebookové skupině vždycky zveřejníme připravený trénink, který s náma můžete celou tu dobu jet. Takže ty tréninky budou mít zhruba hoďku, někdy více. Budeme se střídat vevnitř a venku a vlastně po celou tu dobu buď to můžete jet rovnou s náma simultánně, nebo to můžete zhlédnout, dělat si poznámky a jít třeba prostě odtrénovat, jak potřebujete. Jo, aktuálně máme před sebou... Dobré, všechno v pořádku. Máme před sebou 11 lekcí, co víme, že ještě určitě v karanténě budeme. Věříme, že v červnu už bychom se měli vidět a trénovat už spolu face to face, protože o tomto přece jenom nakonec opce i dříve. A do té doby chceme, abyste nevyšli ze cviku, takže ještě jsme přistoupili k tomuhle kroku. Tak, BOZP. Pamatujte na to, že vy už jste starší, tak u vás to nebude dramatické jako u mladších dětí, ale pamatujte na to, že trénujete teď sami za sebe, ta zodpovědnost je na vás, my vám tady sice ukazujeme, co dělat, ale vy si musíte dávat pozor na to, jestli to zvládáte, jestli to zvládnete, že nikde nespadnete, že vám nezboříte dům, že nespoříte byt a že vás udrží stůl, že máte přece 80 kg a tak dále. Jo? Takže s rozumem, my vlastně vám říkáme, co dělat, ale jak říkám, ta zodpovědnost je na vaší straně. Tak in out, už jsem říkal, čeká nás teda 11 lekcí, o kterých teď 100% víme, že proběhnou. Dneska začínáme in tady v kanceláři. Příště nás čeká out, tedy venkovní trénink, a takhle to budeme furt střídat. In, out, in, out. Pravidla out, prosím dodržujte nařízení vlády, když budete venku, které zrovna jsou aktuální. Sám to mám těžké udržet v tom orientaci, takže si to vždycky zjistěte, zrovna když jdete ven. Každopádně určitě mít roušku, být 2 metry od lidí a tak dále. Ideálně byste se měli vyskytovat na sportovištích, na některých sportovištích, třeba oficiálně parkourové hřiště nebo skatepark a tak dále. Si můžete i sundat roušku, když udržujete ten odstup, takže klidně toho využijte. Pokud jste někde v ulicích, tak i opravdu mějte, respektujte všechny ty pravidla, které tady jsou. Jo? Tak, ještě k té facebookové skupině. Ta bude vypadat tak, že tam přímo bude naznačena první lekce, druhá lekce a tak dále. Přímo k tomu použijeme to, co už Facebook vymyslel, a vy můžete toho využít, protože si můžete z toho vašeho profilu označit, které lekce už jste zvládli, a my budeme rádi moc, když nám to budete označovat, protože uvidíme, kolik z vás s váma jede, takže vždycky jako klikněte, že už to máte odcvičeno, a zároveň víme, že to není stream, streamy ještě poběží pořád, zhruba 3 týdny, takže můžete mrkat i na ně, ale ty budou spíš takovou jako fan formu veřejně. Tohle je v zovkách prémiový obsah, jenom pro vás kurzisty, kteří už s náma jako trénujete, máte zaplacené poletí a tak dále, takže pro vás jsou tyhle ty tréninky nikoli jako pro veřejnost. No a k té facebookové skupině, takže určitě označte tu lekci a určitě využijte psát komentáře vždycky k té lekci. Klidně nám napište, jak se vám to líbilo, jak jste si to odcvičili, dejte nám tam fotečku nebo videjko, rádi mrknem, ale zároveň tady ten prostor těch komentářů, těch lekcí slouží k tomu, abyste tam psali případné dotazy. Jo, to znamená, není to stream, neodpovím úplně jako nahned, až na jednu výjimku, hned se k ní dostanu, ale když tam napíšete komentář, tak vám Kuba odpoví. Jo, takže zkonzultuje se vám, cokoliv budete potřebovat, a určitě využijte to, ptejte se. Řekl jsem na jednu výjimku, vždycky v to pondělí a ve čtvrtek těch 15 hodin, když to tam dáme premiérově, tak tam zároveň Kuba bude, nebo případně někdy já, uvidíme. A když budete mít nějaký dotaz přímo v průběhu toho videa, tak zhruba tu hoďku od toho bychom tam mohli sedět a psát si s váma, co potřebujete. Jo, zároveň klidně nám napište osobní zprávu, není v tom žádný problém. Tak, myslím si, že zhruba víme. Téma? Téma dnešní, ano, hned se k tomu dostaneme. Ještě přemýšlím tomu intro, jestli jsme něco nezapomněli. Kdyby vlastně něco napadlo, nebylo něco jasné, tak řekněte. Jo, ještě jedna věc. Dnešní mají Facebook
a těm se to vlastně dostane taky, takže proto to říkám. Facebooková skupina je to nejlepší, co teď můžeme dělat, je to teda uzavřená skupina pro 14+, případně když se chtějí nás pokročili, případně nějací ospěláci, kdyby se chtěli připojit, ale zároveň pokud nemáte Facebook, tak všechny tyhle videa budeme uveřejňovat neveřejně v playlistu na YouTube a pošleme vám každý týden odkaz na ten playlist, respektive vašim rodičům, případně i vám někdy do Messenger, co už jste extrémně starší a jste s námi v komunikaci. Budeme rádi, že to využijete, cvičte s náma, máme to teda na plánu 2x týdně hodinka, což nejsou žádné velké tréninkové výkony. A naše téma, jak už Balu říkal, jo, ještě jedna věc, vlastně Balu je teď za kamerou, já jsem tady, takže vyfasovali jste nás dva, takže můžete tleskat, plesat a být nadšení. A my dva se budeme vlastně střídat pravidelně v těch trénincích, i když nebude to úplně pravidelné pro vás, ale to nevím, ale budeme se střídat, jo? Ale jak už jsem říkal, dneska ten trénink se jmenuje návrat k pohybu. Věříme, že spousta z vás, jak aspoň jak tady vidím skatepark a tak dále, za oknem, takže trénujete, cvičíte, něco děláte, ať už je zítra na skateu chodíte běhat, že prostě bez toho pohybu byste to nezvládli. Ale nebo děláte jogu nebo něco klidnějšího prostě. Ale někteří možná paříte jenom hry a tak dále, takže 2x hodinka a dnešní první lekce se jmenuje návrat k pohybu, kdy se budeme hodně zaměřovat na takové jako hraní si s pohybem, zpátky se do toho dostat do nějaké práce s překážkami a zároveň pocvičíme kor, pocvičíme bříško a záhrad samozřejmě. Jo, takže to nás čeká, myslím si, že jsme pokecali dost na úvod, odklidně nalpište, pokud cokoliv jasné a jdeme na to, takže první lekce začíná právě teď. Hey, tu form up. Tak jdeme na to, Kuba umístí GoPro, je tady nějaké místo. A já se tady odložím. Kraťásky a prostě zkuste držovat nějakou rutinu, když půjdete ven, vente si tenisky a tak dále. Pokud jste doma, doporučuji boso, ponožky jsou hodně nebezpečné na hladech, takže případně boso. Jo? Tak začínáme na to, takže pojďme se zahřejeme se dvěma způsoby, začneme první, takže takové něžné poskoky, skáčíme, jo? Úplně uvolnění, není co řešit, prostě pojďme se vracet k pohybu. Tak a zkusíme dopředu, dozadu. Jo, skáčeme pěkně na přední polovině chodidlo a necháme to průjít, zkusíme mít aktivovat to výšku trošku. Ze strany na stranu. Tak se zpátky do prostřed, zkusíme běžet na místě, jo, sklidníme se na chodu, běžíme. Střídáme nožky, které pracují. Můžeme cítit achilovku možná trošku, ale chci tak trochu pocítit, že se chvilku neopsali. Tak a jdeme na levou nohu. Ano, že skáčeme. Zatím tak lehce. Z vás to nevyděsí hned na úvod. A přeosu na druhou. A na pohodu. Tak paráda, zase běžíme na místě, zkusme zastavit po celou dobu, pořád tohle ještě odpočinková verze, jo, pokud nebude moc, běží na místě. Tak a přidáme trošku, začneme jumping jacks, takže hop, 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 trošku Hanka Kenichová styl, ale nám to pomůže připravit kardiovaskulární soustavu, srdce se nám trošku připraví na zátěž, začneme lépe dýchat, zároveň teplo se nám rozvíjí těla. Pojď, šup, hop, zastavíme, běžme na místě, měl zkontrolovat teplovku trošku, že se měl cítit, že tam něco máš, a jdeme na lyžaře, já na čas běžka, hop, hop, stejný princip. Tak a zase běžíme na místě. Na čas jdu za váma. A už 9.40. Takže blížíme se k závěru. To stihneme.
Tak a znáte mě, nebyl by to trénink, kdybychom dělali tak jumpy, takže jdem na to, jo? 6 kuse, kolena na ramena, základ celého snažení, co děláme. Tak jdem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, když je na místě. Pojedeme znovu 6. Tak jdeme. A, 2, 3, 4, 5, 6. Dobré. Tak nevím, jsi zadýchanější. Jo. Kuba nám ukáže, neukáže? Ukážu. Tak, teď to, co jsme dělali, budeme zkoušet na 4, trošku zaktivujeme kor, protože dnešním tématem bude i cvičení koru středu těla. Takže teď, po tom, co se vydýcháte, takhle tak na 4, jakkoliv chcete, někteří napole více méně lokty. Jo. A teď začneme jenom nohama, podskakovat na místě. Teď jenom rukama vyhazovat, šup, zkusím oběma zároveň. A nejlepší je, když se odrazíte s rukou přesně stejně jako s nohou, jo? Už trošku to srovnat. Výborně, zkusíme běžet na 4. Dobré, děno. Tak jo, skákat dopředu, dozadu, dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. No tady je to mnohem těžší to udržet stejně. Ten skok, ale zkoušíte, jo? Mojí ruce stejně. A teď do boku ze strany na stranu. No nemůžete, v pohodě, vydýchejte se. A na to zkuste. Tak jo. Tak zkusíme trošku zastavit. Půjdeme do spodu ležmo. A teď jenom pomalinku začneme zvedat jednu končetinu nahoru. Dolů druhou, nahoru, dolů. A teď se můžete klidně otáčet, rotovat, pokud chcete, za chvilku to změníme. Tak, to stejné nohy, jedna noha, druhá noha, jedna noha, druhá noha. Pořád střídáte. A teď zkusíme zvedat ty končetiny, aniž bychom pohli tím tělem. Jo? Zkuste pořád hrudníkem směřovat k zemi. Zvednout ruku a pořád koukat k zemi a dolů. Druhá ruka a dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Ten trup by se vám neměl vůbec pohnout, nejlépe. A to stejné s nohama, nahoru, dolů, nahoru a dolů. Měli byste začít cítit střed těla, měl by vás lehce bolet. Dobrá. Vytřepte trošičku a trošku zase ukročíme, jo? Teď trošku jednodušší, ale pořád budeme aktivovat ten core, než přijdeme na tu hlavní část. Takže postavíte se teďka na jednu nohu a zvedněte koleno do krámého úhlu. Případně víš, že ještě zvládnete, když vás neomezujeme. Jo. A držím jenom, držím, nic víc nedělám. Zkus se nezaklánět, no, ani nepředklánět, zkus se fakt stát rovně, najít si nějakou svoji osu. Přesně tak. Teďka zkusíme, aniž byste pohli, nebo uhli pánví do boku, vytáčet nohu lehce do boku, ale zrovně. Do boku, rovně. Pánev pořád směřuje dopředu, jo? A teď zkusím až na druhou stranu, lehonce a zpátky. Do kříže. Ven, dovnitř a ven. Dobrý, pořád stejná noha, zkus ji napnout a pata až k zadku. Napnout, pata k zadku. Napnout, pata k zadku. Spustnou dolů a nepokládej na zem. Teď máš nohu celou napnout, flexuj, to znamená, že špičky tlačíš k sobě. Teď zvedneš, pořád hrudníkem, nebo hrudník snažíš, se snažíš mít rovně. Takže nahoru a dolů. A už žádné záklony, žádné předklony, pořád držet. Jo, Kuba už tady ukazuje docela pěkné rozsahu, nebo prostě už má to špatrénováno. Klidně se z začátku zvládneš jenom tolik, jo, nic se neděje. Tak, vyměníme nohy. To stejně teďka na druhou, takže zase zvedněme koleno do pravého úhlu nebo výš. A jenom držte nic víc.
stabilizujte to tělo. Nemůžete cíleně zatnout kór, jo? Žáhnete na to břicho, mělo by být zatnuté, tím vám mnohem víc začne pracovat. A teď zase lehce nohu vytáčíš ven a dovnitř, aniž byste vytáčeli pánev. Tím trochu pracujete i jinou částí toho břicha. Tak, a se napneš, co nejvíc jak zvládneš a dozadu. Napnout, dozadu, napnout, dozadu. A poslední zase spustíš nohu, špičky k sobě, nahoru, pustíš, nahoru, pustíš. To pořád stejné, zkus se co nejméně hýbat. Vytřepneme. Jo, naše příprava je za námi. Půjdeme na to jsme chtěli dneska jít, a to je kreativita. A neskontrolujeme čas. Jo. Jsme na 16, takže jsme tady jsme chtěli být perfektní. Krásně. A budeme pokračovat? Já budu pokračovat. Co bude teď vaším úkolem? My budeme používat nějaké překážky nebo nějaké předměty, na kterých budeme trénovat. Ty předměty jsou dostupné i vám, do nás, do místnosti, vemte si cokoliv, my jsme to skvělý vzali nějaké příklady. Já možná ještě než se dostanu k příkladům, tak my teda předpokládáme, že když máme in training, tak i vy zůstanete in, door, tady vevnitř. Když jsme out, řekujeme, že i vy budete out. Na druhou stranu nemusíte být úplně pravidla, to znamená, už jste dost velcí na to, abyste si tu situaci namodelovali a případně si ji upravili. Ještě co mě napadá, chtěl jsem říct na intro, ale řekl jsem, jedna důležitá věc. Jak k tomu přistoupíte na vás, jo, buď teda můžete drobnou snává, nebo si nějaké poznámky a pak jet. Obě verze jsou dobré a hodí se vám potom pro další trénink, jo, já sám takhle třeba jsem trénoval podle Marcela Pavoza, co jsem to někde sdílel, takže on někde sdílel svoji rutinku, nějaké video, měl k tomu článeček, přečetl jsem si, až jsem to trénoval a strašně moc mi to dalo. Jo, takže i pro vás věřím, že to je jako skill, který je dobré se naučit, a pak můžete čerpat i zahraničí i z Česka, a takže využijte tu naši koronakrizi k tomu, aby se ten skill posunul. Tak jo, už připravil předměty. Můžu si prosím tě ten. Určitě. Tak, mám tu teda předměty připravené, tím předměty bude 5, vyberte si taky 5, ale pokud byste si to chtěli stěšit, můžete i více. Tady je první předmět, teda polštářek, další tu máme kolo. Tak Davidovo kolo, neboli Sumcovo kolo, použijeme. Věc, kterou máte určitě doma, je nějaký gauč, křeslo, nějaká sedačka, cokoliv. Potom tady krásný prostor. Tady na... naše paletová sofa. Ano, tady prostor na zemi, cokoliv. Pěkně to nemusí být žádný předmět, že? A židle, obyčejná židle. Takže věci, které určitě najdete doma, můžete si vybrat klidně jiné. A my se teďka... My se teďka naučíme na těch předmětech se hýbat, nebo vyzkoušíme si, co vlastně na těch předmětech dokážeme udělat. A vaším úkolem bude jít vždycky od předmětu k předmětu a na každém předmětu zůstáváme nějakou chvíli, minutku, počítej si opravdu minutu, budete mít minutu na to, abyste vymysleli nějaké tři pohyby, jaké chcete, co vás napadnou na tom daném předmětu. Tak jo. Podíváme se. Pokud cvičíte s náma, není problém, je tu minutku jenom pištat za vás, já tady držím GoPro, takže vidím, kolik se odvíjí čas, vždycky Kubovi řeknu, aby přešel na další předmět. Každopádně teď ještě než začneme, než půjdeme do akce, obrátím to zpátky na Kubu a Kuba pojede, tak už měj rozstavený těch 5 předmětů. Jo, takže polož si někde ve svém pokojíčku nebo hovýváku na zahradě, nevím, kde cvičíš, už si prostě rozestav, tak jak tady máme my. Jo, máš to třeba do kruhu a máš prostě 5 předmětů a víš, kde seš a na čem jedeš. Jo. To, že to my máme do kruhu, je potom nějaký důvod, protože my budeme dělat flow, takže možná fajn, když si to i vy postavíte do kruhu. A nebo za sebou, to už je na vás, nějak se s ním poperete. Jo, tak jo, jdeme na to, takže minutka na polštáři. Takže čas 19.20, 20.20 vám řekneme, tak jedem na to. Zkoušíš jakýkoliv pohyby, opravdu si hraješ, zkus, co tě napadne, vždycky nad tím trošku popřemýšlej a pak to jdi zkusit znova. Lazy spin frisbee skoro. Tak jsme zhruba v půlce. Pěkná.
Třeba handstand. Tak na labilních plochách, které nejsou pevné, je vždycky těžší udělat stojku. Jo. Tak poslední 15 sekund. Zajímavý. Zkoušejte, cokoliv vás napadá, i když to je jakákoliv kravina. No, tak to se nepovedlo. Nevadí, tak stop. Stop. I když se něco nepovede, vůbec nevadí, teď jde o to se trošku vrátit k pohybu, probouzet to v sobě. Takže přesuneme se ke druhé překážce. U nás sumco okolo. Jsi připraven? Tak jdeme na to. 20-30 start. Takže druhá překážka. Dive roll. No contact. A už jsme trošku v kontaktu. Kolo je labilnější, je dobré. Když všechny překážky, které tam máš, tak ne všechny budou pevné. Nádherný cash přes kolo. Tak blížíme se k půlce zase. Hodně pěkný. Pěkně, pěkně. A ještě 15 sekund. Tak cokoliv tě napadne, možná něco okolo toho vysloveně kola. Přesně to jsem měl na mysli. Tak posledních 5 sekund. Super, tak stop. Tady buchl židle. Je to náročnější, jsem čekal. Je to náročnější, jsme rádi. Tak, teď tam je, takže jsme na sofa, roh, tady si můžeš odpočinout trošku, věřím. Jdeme na to. Takže můžeme. Cokoliv vás napadne. A tady trošku dolů, ať lépe vidíte. Tady nám do toho hrajou i stíny. Jakuba se pustil do různých spinů. Výkop do straddle handstand. Jo, na té sedačce určitě jsou všechny spiny a otočky vděčné, když nevíte, co máte dělat. Otočky mnohdy zachrání. Moc pěkné. Tak, ještě 15 sekund asi. 10. Posledních 5. A je to tam, přišel. Až backroy máme za sebou. A necháme Kubu chvilku vydýchat. A přesuneme se na překážku volný prostor, tady tam, kde překážka není, ale i na zemi je důležité se umět hýbat. Tak a můžem. Bude líp. Dobře. Tak zase, cokoliv tě napadá. Zkus ten svůj pohyb příliš nesoudit, prostě to neřeš, jestli je to dobrý, špatný, jestli jsi to udělal dobře nebo chybně. Jenom zůstaň v pohybu. Jo, dnešním cílem je navrátit se do toho pohybu, pokud si v něm nějakou dobu nebyl nebo řešil jenom školu, tak dostat se do toho trošku zpátky hlavou. Jo, takže fakt cokoliv chceš. Tak poslední 10 sekund. 5 sekund. Tak a stop. Takže přesun na poslední, pátou překážku. Zase necháme malu a chvilku vydýchat. My jsme si tady teda dali židli, že s židlí jsme velcí kamarádi po určitých choreografiích. Takže na židli se to hraje hodně. Tak, zkuste to ještě dojet. Poslední minutka teda. Pak dáme chvilku pauzu, ať můžete vydýchat. To si o někud pamatuji. Tak opatrně, některé překážky, vlastně všechny jsou mobilní, takže můžu podklouznout na bezpečnost. Tak a poslední 15 sekund. Pěkné. 10 sekund.
5. Tak. Stačí. Jo, stačí. Stačí. Super. Jo, tak jo, tohle to byl teda první úkol na těchto překážkách, na těchto předmětech. Dáme si chvilinku pauzičku a přejdeme dál. Já mezi tím vysvětlím, co nás teď bude čekat. Mm-hmm. Možná ještě než dáme i tobě pauzičku. Ale pojďte se napít. Jo, napijte se na pohodu. Tak se tady s Kubou udělali čaj. Takže napijte se, je to prostě v pohodě. Musí dáme si tady vezmu čajový pytlík teda pro všechny čajisty. Většinou mám sypaný čaj, ale tady jsem si nevzal. Tady kardamonový čaj. Jsme pili pěkně, když jsme byli v Potsdamu s Kubou. Tak jo, jste ready? Slyším samé ano. Takže půjdeme na to. Tak. Já to možná někde se položím. No, Kuba nám, nebo? Ne? Dobře. Takže flow, takže Kuba nám vysvětlí, co nás teda čeká. Teď bude vaším úkolem z těch technik, které jste si zkoušeli. Všimli jste si možná, že nebyly jen tři, ale i více, takže klidně si vymýšlejte více. A vyberete si jednu na každé té překážce a my všechny tyto techniky na těch překážkách spojíme do jedné flow. V našem případě jakové kruhové flow. A jo, zkuste to co nejlépe navázat. Zkuste, aby ty techniky byly co nejestetičtější. Jo, aby to bylo hezké. A nedělali zbytečné pohyby, zároveň, aby jste se zbytečně nezdržovali na každé překážce. No, co nejkrásnější flow, jak zvládnete. Tak v zásadě jsou dvě možnosti, znovu třes. V zásadě jsou dvě možnosti, jak to uchopit. První je, že si určíš tu jednu techniku vždycky už rovnou teď, prostě projdeš to celé a na každé si určíš tu jednu techniku, což je za mě asi větší challenge, protože to budeme se droubovat na sebe, a ti to sedne. Druhá možnost je, že nejdřív uděláš tu techniku a pak teprve hledáš vazbu na tu další překážku. Pokud máš čas a chceš trénovat ještě více, zkus si obojí. Myslím si, že to může prospět, protože je to trochu jiný přístup k tomu vázání toho pohybu a k té flow. Jo? Tak, jdeme na to, Kuba nám teda ukáže. Jo, já už jsem si teda dopředu vybral, jaké techniky, kde budu dělat. A jo, teď to zkusíme nějak navázat. Já to jsem dělal tady. Takže Kuba má připravené techniky, takže jde tu Ačkovou metodou teď. Jo, to znamená ví, kterou techniku pojede kde, na jaké té překážce a teď zkouší hledat správnou vazbu mezi tím. Tak jo, jdeme na to. Jo, takže teď je to na vás. Vysloveně experiment. Jo, takže na poprvé takhle úzovka nahulváta, moc to neřešte, prostě to spojíte dohromady a teď bude mít prostor to čistit a experimentovat. Jo, chcete si to celkově 3+1 krát, takže nějaké 3 kolečka tréninkové a potom, až to budete mít zmáklé, tak tu plus jedničku, ale zároveň můžete si vybrat jakýkoliv jiný počet, jo, podle toho, jak trénujete, jak chcete, jak si to chcete stěžit. Jo, my to tady tak zhruba stavíme, ať nám to časově vyjde, zhruba do té hodinky, takže jdem na to. Odkládám čaj. Vždycky si mezi každým tím pokusem dejte chvilinku pauzu, vydýchejte, popřemýšlejte, co jste udělali špatně, třeba co můžete zlepšit a potom to udělejte. Jo, jde nám tady hlavně o vazbu, možná Kubu poprosím, jestli nám ukáže příklad dobré a špatné vazby, jenom ať se zase připomene. Tak, možná první špatná. Určitě. Jo, tak jo. Jo, takže takhle asi úplně nechcem, aby to vypadalo, je to uchozené, ten pohyb se nelinkuje do sebe a naopak
Teď pojedeme pak to třetí, respektive Kuba pojede, takže vám ukáže, co pokus o co nejlepší vazbu, kde se snažíme nalinkovat do sebe, aby jeden pohyb vycházel z druhého a v podstatě, abychom nepoznali, kde jeden pohyb končí a druhý začíná. Vidíte, že je to mnohem dynamičtější. Super, pěkná práce. No, trošku polštář nám zkomplikoval vazbu. Vazba s polštářem je náročnější. Jo, je to za mnou. Tak jo, půjdeme dál. Plus jedna? Plus jedna, ale to plus jedna, nebo tam vlastně, jo. Dobrá. Tak možná jo, možná jo, a řekneme plus jedna, takže vyberte, možná Kuba řekl teda. Jo, vyberte nějakou osobu, pro kterou chcete odjet tu plus jedničku. No a snažte se, aby to bylo fakt co nejkvalitnější z těch všech pokusů. A je to něco jako přidaná hodnota, zkrátka něco navíc. Jo, já mám asi metoda, jak se pušnou ještě dál, jak prokázat i respekt vůči okolí. Takže plus jedna. Podání Kuby v naší kancelářské flow. Šup, šup. Nádhera. Tak, hotovo. Jo, 3 plus 1 za náma. Ano. Je tady další program. Teď to budu. Tak, Patriku, co nás teď čeká? Tak, vidíme se za další věc, ještě možná k té flow, krátce teda jenom, pokud byste chtěli, zkuste teď naopak, a zase byste museli trošku jako, možná otočte směr, to je mohla být dobrá cesta, kdybyste otočili směr a zkusili to teď vazbit na sebe rovnou. Jo, to znamená, než si určit jenom, co dělám na jedné překážce, pak k tomu pokračovat do další a tak dále a otočit si ten směr. Jo, to si myslím, že mohla být cesta ještě, jak ten trénink posunu dál. Takže uzavíráme tuhle tu flow, zase můžete si zvýšit ještě počet, jak říkal Kuba, takže na vás. Teď jdeme do takového kruháčku, máme už tady rozestavené ty překážky. Kruháček se jmenuje Fukan kruháček, kde jsem byl se Sebastianem Fukanem zakladatel tréninku v Every, když jsme byli na eventu. Byl to docela nepříjemný program, takže si ho užijte, nepopadu nepříjemně s váma. Vypadá to tak, že v podstatě na každé té překážce, kterou tady uvidíte a kterou tady máme, tak musíte nějaký čas, my jsme si tady řekli 30 sekund, se hýbat. Hýbat se v kuse. Jo, pokud se zastavíte, buďte k sobě fair a řekněte se zastavili a pak vás čeká 31 předkopů. Já u každé řekl, vypadají předkopy ještě trošku technicky, takže pojedeme všechny ty stanoviště. 30 sekund máš za úkol, tam hýbat v kuse, zase ti to budeme měřit. Pokud se zastavíš, prostě jdeš předkopy. Jo, cílem je už ani ne ta kreativita v tom pohybu, ale udržet, prostě zůstat, být. Já. Takže předkopy, vypadá to tak, že se sednu, buď můžu mít ruce na zemi, co z začátku doporučuju, zkusím zase trošku narovnat, jsem takhle v taku, pokrčený, natáhnu nohy, zkusím pointovat, jdu k sobě úplně do kubíčka, jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak dále. Pokud je to pro mě easy, ruce patří sem, 1, 2, 3, 4 a tak dále. Nejčastější, které můžeš udělat, že děláš jen tohle, to znamená, nenatáhneš plný rozsah pohybu, zkus fakt až sem, zase zpátky. Druhá věc, kterou lidi často flákají, a většina lidí už to dělá pod unavou, už začne takhle jako rozpojovat ty kolena. Jo? Takže zkus zase držet kolena k sobě, slepe na lepidlem, šup. Měl bych cítit hlavně spodní břicho, spodní část, a šupeň flexory pičlí tady, jo, jo. Nevím, jak je lepsal z česky. To je jenom, prostě sval, který se tady... Bedro kyčlostehení, jo. Sval, který je odsaď, od páteře, takhle až sem na kyčle. Jo, to nás tam občas bolí. Takže, když se zastavíš, jedeš. Ano, ano. Tady se napijeme. Patrik se napije a za chvilku půjdeme na to, taky se odpočíte, taky se napijte určitě. Je to potřeba. Těšíš se? Jsem starý, víte? Tak těším se. Tak jo, jdeme na to. 30 sekund začíná právě teď. Tak, Patrik si hezky hraje. Nezapomeňte, že cílem je se nezastavit
ani na chvilinku, pořád být v pohybu. Tak jo, už jsme v půlce, ještě chvilinku. Posledních 5 sekund, pořád v pohybu. A konec. Tak. Patrik se to bylo krásné. Patrik se pomalinku přesune k další překážce a půjdeme hned na to. Čím menší pauzy máte, tím je to náročnější. Jo? A vy jste viděli, jak jste teďko vlastně a mě to tady vrací totiž za tu flow. No, z kola to bude těžší. Tak, 3, 2, 1, 30 sekund, teď. Bratké, což? Trošku. Jo, je fajn si vybrat i trošku netradičnější předměty, ať si s tím fakt pohrajete. Je to zábava, věřte mi. Tak jo. Ještě chvilinku vydrž, pořád v pohybu. Jo, čím dále to děláte, tím je to těžší vymýšlet pořád nové a nové a jiné pohyby. Dobrý, stačí. Ten byl takový hraniční na uznání. Jo, já se ještě teda uznám, ale vidíte, že jsem tam třeba využil toho času při tom podlízání. Případně už tam nějaké ty kiky byly často. Jo, takže byl takový jako nadoukano. A my přecházíme dál. Sračka je na řadě, už se na tebe těší. Já nevím taky. Tak. No, můžeš začít. A jo, no. Jsme v půlce. Ještě chvilinku. A dobrý. Jaké jsou tvé pocity? Tak, čeká nás teďka. Zem. U země vždycky, když máme se dělat, tak mi naskočí pozdrav slunce a nějaká rohová výměnce, který jsi tam dostával, tak se vyjel. Dobrá, jak chceš, jestli můžeš, tak pojď. Kdyby jsi tam dostávala. To bylo. No a začal tím. Tak jo. 15 sekund. Byť se to nezdá, s tou zemí se dá krásně pohrát. A to stačí. Krásný závěr. Tak, ještě nás říká jedna překážka, já tady možná k tomu řeknu. Říkal Jan dříve, že jsme se trénovali hodně dávno, že pokud si zadýchaný při tréninku, tak to děláš blbě. Blbě pracuješ s energií, blbě tam dýcháš a zrovna tady to šlo vidět. Nikdo vám neřekl, že tam musíte sprintovat ta překážka. To je vždycky opravdu, kdybyste tady na zemi šli jenom nějaké takové pohyby, tak vlastně splníte to naše zadání a ještě jste s ním vyčílení, jo? To je takový kudál, nějaké verzi. Ale my jdeme dál. My jdeme dál na poslední překážku. Naše židle, francouzská židle. A... Tak jo, můžeš. Tak, tady jste si všiml, že Patrik jste už jdy pohnul, takže určitě další možnost, jak ty překážky využít. Využijte toho, že nejsou pevně usazeny v zemi. Tak, a chybí nám ještě kousek. Tak a konec. No, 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 no. Ten tak poslední. Čekal jsem to viděli. Já jenom z těch 311 půjdu za to s tím kolem dohromady. Tak já si ti budu smát a koukat. No ale nezapomeňte držet, pokud děláte ty cviky perfektní kvalitu toho cviku. To je vždycky to nejdůležitější. A zároveň dýchat. Nám se to šli s Kubou, jsme jeli autem. Tak na radiožurnálu nějaký chytrák říkal, že je důležitější dýchání.
Takže určitě vždycky s každým pušeme, s každým výdechem vydechujeme, jo? Já si to pomalinku tady usadím, protože nás čeká za chvilinku další část. Kterou pro změnu, na které pro změnu budeme oba. Jsi mě smazání, co myslete si? Ano. A jak dlouho času jde? 40 minut, což tak jako krásně sedí. Ještě mám trošku času. Ale zase, měli by nám více v pohybu, v nějaké silové trvalosti, řeknu vám. Takže zkus se za chvilku nápit, sklidnit zase tep. Klidně i vodu. Ano, totiž čeká nás program, který jsme dělali téměř každé ráno ve Francii na Evry, takže ano. A bude to zábava. Velká zábava. Takže určitě počíte si na chvilinku, vydýchejte. A my půjdeme na to. Řeknu nejdřív, o co půjde na zkratce. Říkám? Jo, asi jo. Tak jo, je to série, která se jmenuje 21, neboli 21, v italštině pravděpodobně. Asi jo, můžeš nezní jinak. A je to trošku zavádějící, ale dá se stavit různě. Nás čeká série 31, 21, 11. Čeká nás 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cviků víceméně na dvě strany. A vždycky platí, že jdeme stejný počet, znamená, buď tam jsme 31 sekund, nebo děláme 31 opakování. Až dojedeme celou tuhle sérii, tak chvilku vyčilujeme a jdeme 21. Až dojedeme tohle celé, vyčilujeme a jdeme 11. Jo? Zkus tam udržet, bojovat, prostě když nemůžeš, bojuj. Je to poměrně zaměřené na střed a na ruce. Takže zase do toho středu zkus pracovat se zpevněním toho kóru, ale není to jenom o tom, jako zpevnit ty břišní svaly na povrchové, ale zkus třeba úplně jako vydechnout. A když úplně vydechneš a chceš se ještě jako dosnat, aby se jako ještě vydechl, tak tam začneš cítit už ty hluboké svaly. Jo, oni nejdou takhle, jak jsou ty břišáky, ale jdou takhle. A ty potřebuji mít aktivovat, jo, trošku. Dívejte se hlavně na Kubu, nebo spíš komentovat, ale ne, jako samozřejmě pojedu taky, ale co se týče kvality provedení, tak má Kuba už teď lepší. Než já. Jo, já se trošku vytřepu s váma, takže já budu taky pobojovat s váma. Jo, a jenom ty všechny ty cviky budou, budou směřovat tak, že budete vždycky hrudníkem k zemi, takže se snažte se neprohýbat, jo? Ano, když se prohýbáte a působí na vás gravitace, tak se potom, si potom docela rozničíte záda, když třeba, když děláte klik, ukážu asi, jo, tak kdykoliv budete tímto směrem k zemi, tak nedělat nic takového, jo, budeme dělat jenom tyhle ty pohyby. Možná ještě Kubu poprosím ještě jedno, aby tam šel, jo, to je to, co se bavili. Teď pracujeme tady na tom, takže tohle musím zpevnit jako jeden válec, jeden velký válec, který pracuje s výdechem poměrně pěkně. Ano. Tak jdem na to. Jdeme na to. Tak budeš dopředu z boku, možná z boku, jestli můžeš, ať jsi dva pět. Tak jo. Tak jedeme, takže čeká nás 31, takže první plenku, to znáte všichni. Takže máš chvítek, tak jdeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, plus 1. Tak pokračuju v sérii a jdu v sérii v tom plenku. Jo, kam až to zvládnu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
27, 28, 29, 30, 31. Tak, zájem pusha volt, takže můžeš ještě více se Jakubovat, bude trošku na ně. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pokud je pomůže, přeju paráda, stabilizuji. 10, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Tak, podležmo. Tak, jdeme. Jedna ruka napřed do kříže. Začínám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. A jména. Jména. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Klidně, že? No. Já 30 na kliku zlatička, jo? Pojď svojí tempem. No, na to jde. Hlavně, když už nebudeš moc, tak potom na koleno. Jenčte si zbytečně tělo. Už já. Tam máš? Mám se sedm. Jsme 30. Tak poslední, pojďme rovnou. Když zase zatoužám hlou a jdeme klip, jedna lopty na zem. 1, 2, zase 31. No a protože jsme ve střeše, je to moc těžké pro nás, jo? Ale pokud zvládnete, tak zkuste srovnat to tělo. Pokud ne, tak to dělejte tak, jak my. Yeah.
Tak jo, 37 za váma. Uvidíme, jak jsme jenom s časem. Tam 49. To je ta 31, to bylo 10 minut. Já bych ještě 11,5. Tady rovnou. A pak bych pokačoval dál. Nesmíhnu to. Máme 10 minut do konce. Obce, protože čas. Dobrá, ale vy si dejte tu 21. Přesně. Jo, pokud zvládnete, dejte ještě 21. My chvilku vydýcháme a pojedeme tu 11,5. To je taková dynamická. No a pokud si to chcete ještě stěžit, tak jako my, tak si to počítejte sami a nepoužívejte stopky. To je docela zkreslení a já si myslím, že se to dělá tak 40-50 plus. Jo, myslíš? No, myslím, že jo, ne. Může být, a hlavně když mluvíte ještě o toho, co cvičíte, tak to je. Tak jo, jedeme 11, ta je rychlá. A rychlá, spíš jenom ať si uvědomí, že jsi to užil. Takže co má kvalita? Jdeme blank, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, nahoru spor, drž, 1, a zepřel ještě, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, spor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tedy pojď rovnou. 1, 2, 3, 6. Když to dělá hodně často, tak máš ocel na břichu a myslím 30 na to psy. Takže vše bude krásné. Ale ještě k číslu, my jsme ty čísla samozřejmě zvolili tak nějak jako pro tu vaši věkovku, jenom proto, jak si myslíme, jste na trénování. Nicméně dá se samozřejmě třeba 51, 41 a 31, stejně tak se dá jet 21, 11, 6 nebo 11, 6 a 3. Jo, fakt záleží na nějakém stále, v místu není špatně. Důležité jenom, ať se pohybuješ na hranici těch svojich možností. Jo. No a my se pomalinku blížíme ke konci. A teď už nic náročného nečeká, nás nečeká. A už se trošku uklidíme, snížíme intenzitu toho tréninku a tak to, ať jsme potom ready a připraveni zase zpět tady do reálného života. Jo, tak jo. Tak já to zase vezmu do packy. Kuba nám ukáže. Přidáváček. No, čeká nás přidáváček, takže vaším úkolem bude vybrat si jednu z těch překážek, které jste si tu připravili. A my si vezmeme třeba židli tady. Vyberte si nějakou sympatickou, na které vám bylo příjemně. Přece jsme na konci tréninku, už se nechce do něčeho opušovat, naopak prostě jinová energie, pohodka. Tak jo, a nás se čeká taková forma flow, formou přidáváku, kdy vy vlastně najdete nebo vymyslíte si nějaký prvek, který zopakujete. Chceš něco říct? Ne? Jo, vím, že jsi tak vypadal. Takže najdeš si nějaký prvek, ten si vyzkoušíš, vrátíš si zpátky tam, kde jsi začal, přemýšlíš, co k tomu navázat dalšího a zase zopakuješ to stejné. My si to ukážeme, jak by to v praxi vypadalo. Jo? Tak. Já jenom zkontroluji baterku, mi to tady bliká. Je tam nějakých 20%. Máme už pouze 5%. Jen 5? Ano.
Dobrá, tak. Tak vám to velmi rychle, Kud vám to ukáže. Jo, tak třeba začneme nějakým takovým kešem, křivým, vrátím se zpátky, přemýšlím, co bych tam udělal. Tak třeba šup. A snažím se o co nejlepší vazbu. Zase přemýšlím, vy si vyzkoušíte to, jak tam dopadáte, a vidíte, co potom do toho navázat. Tak. Šup. Druhý prvek a přidává třetí rovnou. No a stačí třeba teďka pro ukázku ty do tři, vy byste si to mohli zkoušet třeba do pěti, do šesti nebo do nějakého počtu, který má sigmatický, ale nedávajte to do moc velkého počtu. No, doporučujem asi těch šest, to je takový zdravý základ. A pokud budete mít ještě málo, přejděte zase na jinou překážku, jo? Sofa, kolo, kde potřebujete. Přesně tak. Tak jo. Můžete tu flow, kterou jste si vymysleli, třeba zopáknout dvakrát, pohodku, nebo nemusíte, je to na vás, jo? A takhle, jo, ke cooldownku všechno, přidáváku a jo. Tak jo, máme se za lehký střih, museli jsme ten záznam uložit, aby vám... Dost možná tam nebude, takže se mu to může vystřihnout. Takže pokračujeme plynule dál. Jo, čeká nás teďka úplný závěr, protáhneme se na závěr, úplně jednoduše protáhneme hlavně ty partie, které jsme cvičili. Tak a jo, protáhneme hlavně core a mohli bychom mít tricepsy na závěr potom. Takže začneme tím, že se postavíte rovně, nezapomeňte zhluboka dýchat, chytnete se takhle tak vlastně pod bederní páteř, někde v té oblasti. A takhle se uvolněně zatrubujte. Neměl byste moc cítit lep zádech, zkuste si najít nějakou příjemnou pozici. A krásně dýchat, nádech nosem, výdech pusou. A zase narovnat. A klidně můžeme ještě jednou. S výdechem jdu níže do základu. Lehneme se na břicho a ruce si položíte cirka vedle prsou a vytáhneme ramena co nejvýš, propneme lokty a nebudeme takhle propadlí, ale se musíme vytáhnout ramena a zatlačit co nejvíc do země a co nejvíc prohnout se v zádech, uvolnit to břišní svalstvo. Klidně můžete k tomu přijat záklon hlavy, lehnutí, jak vás to zase nebolí. Tak a pak zase, když jsem nahoře, poprosím Kuba, tam zůstane, tak se můžu vyrolovat na jednu stranu, protáhnout více jako šikmé partie toho břicha. Jo, klidně se jenom opřu i o tu jednu ruku a tu druhou si dám na bok. Jo, tak. Zhruba tak, ještě ty nohy, když mám u sebe, tak to funguje pěkně. Dobrá, tak jo. Povolím a dáme si cvik na závěr, ten nejtěžší, lehnete si teďka na záda. A ruce si dáte takhle z takhle hlavy, zkuste si tam dát celé dlaně nejlépe a uděláme krásný most. Nejlépe zkuste propínat co nejvíc lokty, jak zvládnete vlastně nohy a co nejvíc se prohněte, jak zvládnete. No, pokud jste těžší variantu, můžete nohama cupit a více k hlavě a vytvořit větší most. Ukážu chvilinku. Už je to poměrně náročnější cvik, už to není takový odpočinkový stretching, ale hodně aktivní. Můžete klidně takhle propnout špičky, pro vás to trošku více pohne. A zůstaňte tam tak dlouho, jak zvládnete, jak je vám to příjemné. Jo, a tak to, tímto náš trénink dneska ukončíme. Jo, na závěr můžete počilovat jen tak na zemi. My se s Kubou loučíme. Děkujeme za zhlédnutí první lekce. Doufám, že jste odcvičili s námi, nebo budete cvičit teď. Přejeme hodně zdaru. Nezapomeňte označit lekci jako odcvičeno a napište do komentů cokoliv, co potřebujete, ať už od nás ještě vědět, anebo vám třeba nebylo jasné. Jo, příště vám řekneme, co bude, ale budeme venku. My už plánujeme hotový a nahráme ho do té skupiny. Takže mrkni tam na všech 11 lekcí, tam máš mít rozpis, takže na to mrkni. Jo? Tak ať se daří, take care a see you soon.